Vážení přátelé, díky za to, že sledujete kanál Xaver Live. Z toho mám radost. Vy, co jste tady poprvé, nezapomeňte si dát odběr. A vy, co mě sledujete pravidelně, díky za to. Aspoň to neděláme zbytečně. Dnešní video bude o udělování ceny, přátelé. Udělíme totiž cenu za rok 2018. Cenu Jiřiny Švorcové. Cenu. Za umělecký přínos v oblasti politické propagandy. A kdo tu cenu získá, zjistíte za chvíli, vydržte s náma. Budu mluvit o dvou lidech o těžkém pokondru. Roman Ondráček a Miloš Pokorný. Vy tyto slavné muzikanty a slavné moderátory nepochybně znáte a nepochybně jste zaregistrovali co v posledních dnech, měsících a letech kolem nich proběhlo. A já cítím potřebu říct k tomu svoje. A možná to během toho videa pochopíte, možná ne, možná mě za to odsoudíte, ale rovnou na začátku říkám, že se jedná o subjektivní názor. A nedělám si patent na pravdu. Já jsem měl vždycky rád těžký pokondry a mám je rád do dnes. Mám rád jejich, jejich hity. Myslím si, že oni jsou věrným důkazem toho, že když se dva lidé potkají v pravou dobu na pravém místě, takže z toho vznikne něco velmi zajímavého. Ten příběh, o kterém chci vyprávět, začal pro mě, kdy jsem ho já začal vnímat v okamžiku, kdy na podzim roku 2017 duo těžký pokondr, který považuji ty dva pány za bezvadný moderátory, kolegy, bývalý kolegy z Frekvence 1, odcházeli od nás z rádia. A to celé mělo nakonec podivnou pachuť, protože padala tam slova jako třeba cenzura a tak dále. A já musím toto v počátku zmínit. Já jsem na frekvenci 1, teď 17. rokem a něco, něco, čemu se říká cenzorský zákaz, jsem tam nikdy nezažil. Cenzura je totiž trošku něco jiného, než si myslíme, a trošku něco jiného, než tvrdili pánové z těžkého pokondru, zejména pan Roman Ondráček. Já jsem nikdy nebyl u toho, když tyto pánové jako moderátoři Frekvence 1 se domlouvali, vyjednávali, dohadovali s dramaturgií Frekvence 1 nebo s vedením o tom, jaké budou mít hosty. To podotýkám a je to nutno pro objektivitu říci. Ale moje zkušenost je taková, že mě nikdy na Frekvenci 1, na rozdíl od jiných médií, kde jsem pracoval, do mých pořadů a do mých hostů nikdo cenzorsky nezasahoval. Celý ten příběh, o kterém chci mluvit, totiž začíná od slova cenzura. Myslím si, že když dramaturg jakéhokoliv média dělá dobře svou práci, tak se vy, pokud byste byli v roli moderátora, Budete nutně potýkat s tím, že vám bude některé hosty doporučovat, některé bude chtít pozvat jindy. Něco se v ten okamžik hodí, něco se nehodí, ale cenzura, věřte mi, to je úplně něco jiného. Pánové z Těžkého Pokondru si pozvali pár dnů před volbami v roce 2017 do své show na frekvenci 1 Jaroslava Kmentu. Co se týče Jaroslava Kmenty, a investigativní novinář, muž, kterému v mnoha ohledech je třeba věřita. Já mám jeho knížky rád a myslím si, že práci odvádí dobrou. O tom se nedá pochybovat. A má svoje místo ve vysílání kterýhokoliv rádia a kterýkoliv televize. Ostatně, pan Kmenta byl několikrát v mém pořadu, byl také u Pokondru a ať je to, jak je to, můžeme mít různé názory na věci, ale kmenta je člověk, který má o čem vyprávět. Tečka. Druhá pravda je ta, že já na jeho místě bych knihu o Andreji Babišovi týden nebo 14 dnů před volbama nevydával, ale on jako investigativní novinář na to má relativně právo. V pořádku. A teď co se přihodilo? Pokud jsi si chtěli pana Kmentu pozvat do vysílání těsně před volbami, a vedení Frekvence 1 navrhlo termín až po volbách. A bylo to tak v pořádku. A řeknu proč. Protože uh, bylo z toho celého cítit, že se jedná o ovlivnění výsledku voleb svým způsobem. Prostě pokondři se v tu chvíli zapojili do politické kampaně, se vším všudy. Podívejte se na video, co říkali na i dnes. Řešit to, jestli Jardovi Kmentovi vychází knížka nebo ne, mi přijde úplně malicherný, protože my stejně se s Jardou nebudeme bavit celou dobu jenom o knížce Bos Babiš. No a podívejte se, co řekli a dobře poslouchejte ta slova, co říkali, respektive co říkal pan Ondráček v DVTV. Já chci, aby i ty mladí si teďka mohli přečíst teď červolobama, teď červolobama, teď červolobama, teď červolbama. Kdo to je vlastně Andy? Myslím, že z tohoto videa je úplně patrné, o co skutečně šlo, přátelé. Teď červolbama. No, všechno se to také točilo kolem písničky Kretén, kterou pokondři nahráli a naspívali. Já jsem kretén, a kolem posléze, kolem další písně, která se jmenovala schízy. Můj řek, že je to schizofrenie. Nechci to nějak hodnotit, ani na to nemám půvár to nějak hodnotit, ale mám pocit, když jsem obě ty písně slyšel, mírně řečeno, nejsou zdaleka tak dobré, jako jsem já u těžkého pokondru zvyklý. Prostě tyto dvě písně se nepovedly, a nebyly to ani dobré protest songy. Inu začal hořet jakýsi spor těžkého pokondra a ředitelky Suprafonu, protože Suprafon údajně, a to už se týká písničky Schízy, ji nechtěl promovat na svých sociálních sítích. A tady jsme zaznamenávali na internetu, zejména na Facebooku, celkem tvrdá vyjádření vůči paní ředitelce Suprafonu. A Byly tady první náznaky jakési křivdy. Ale pravda, přátelé, pravda je totiž úplně jiná. Další důležitá okolnost celého příběhu je onen zakázaný rozhovor těžkého pokondru s Jaroslavem Kmentou. Možná jste to zaznamenali, pánové, ten rozhovor, který údajně ve velkých uvozovkách frekvence 1 zakázala. Já připomínám, že frekvence jednou doporučovala jenom v jiném termínu. Tak tento rozhovor pánové natočili na kameru a je umístěný na YouTube. Já vám ho doporučuji ten rozhovor. Viděl jsem ho dvakrát nebo třikrát. Myslím, že tady se zcela potvrzuje to, co jsem říkal před chvílí, že Jaroslav Kmenta má o čem mluvit. Ovšem tu radost z toho rozhovoru protože jsme se chtěli dozvědět, jak to všechno je. Mě mírně skalila ta skutečnost, a myslím, že to pochopíte, když se na ten rozhovor podíváte, to povídání s panem Kmentou má 35 minut. Z toho moderátor nebo moderátoři mluví 18,5 minuty, což je ta větší polovina toho rozhovoru. Ale teď se mi stalo, že jsem potřeboval samozřejmě mluvit s Babišem, a to je hrozně těžký, protože on nekomunikuje jako tam nepříjemné otázky, on řekne samozřejmě řadu věcí, co chce, ale když nechce, tak prostě je zabarikádovaný. Tak jsem si ho našel úplně lehonce, tak na náměstí u nás v rodině. Nic proti Richardovi, ale tak máš, když mu voláš, tak máš normálně nejdřív začít tím, že mu dáš, protože ty a já. To on má rád, to je svadební hymna dneska si... v České republice. No a máš ho hned? No, nevím, jestli to tak má být. Já pořád žiju v takové představě, že moderátor nebo talkmaster, který sedí s hostem, ať už v rádiu nebo v televizi, má klást otázky a host má odpovídat. Nevím, jestli toto byl úplně rozhovor s Jaroslavem Kmentou, nebo jestli to byla jenom exibice pana Ondráčka. Situace potom byla několik týdnů klidná. Vypadalo to, že se, že se věci vyřešily. Až po novém roce jsem s údivem zaregistroval na Facebooku na stránce Těžký pokondr oficiální, tedy oficiální stránka Těžkého pokondru dlouhý, dlouhý příspěvek, který zjevně psal pan Ondráček. A nějak ty věci začali zapadat do sebe. Celý ten příspěvek, já se jim e, tak postupně proberu tím příspěvkem, e, vlastně rozdělil lidi z, ve, z veřejného života na ty dobré a na ty špatné. E, lehký sumář ohledně songu Chýzy za rok 2018 se to jmenuje. Nejdříve velké poděkování, a teď je tady tedy dlouhá řada těch, kteří. Hm, jsou ti správní lidé, kteří se postavili na správnou stranu. A za chvilku vám řeknu v čem. No a teď se tady děkuje Forum 24, Vilému Besrovi, Echo 24, panu Balšínkovi, panu Řebejkovi, panu Hrušínskému. je tady uveden on Orchestrovič Bauer, Iva Kubelková, Tomáš Kraus, Martin Dejdar, Zdeněk Svěrák, Radek Štěpánek, Ladislav Faktor, Vojtěch Dyk, Vojta Kotek, David Koler, Nina Ondráčková a tak dále. Dokonce je tady zmíněn pan Novak Djokovič, pokud se jedná o toho tenistu, tak to je pravda, ten tou kauzou žil jako neuvěřitelným způsobem. Dokonce údajně to bylo tak, že ho několik týdnu a měsíců ne, nezajímalo nic jiného, než jak dopadla písnička z Chýzy od, od těžkého pokondru. Nechápu, kapela Coldplay, Bonovox, YouTube, Petr Jablonský, Tereza Maxová, Hinek Čermák, David Matásek, skáču tak z jednoho na druhé, Lucerna, Richard Genser, Bob Klepl, Pavel Doubek, dokonce pražský Ikem je tady a spousta dalších. No a teď je tady na konci změna samozřejmě Andrej Babiš, údajně pomoc nemocným dětem na Krymu a tak dále, což je stará písnička. No, přátelé, tak to byli ti dobří lidé. A teď je tady výčet těch, kteří si dovolili nepropagovat písničku schýzy těžkého pokondru. Je tady výčet těch, kteří si dovolili třeba i nesouhlasit. A kteří si dovolili nepozvat těžký pokondr, takzvaně na férový rozhovor. Tak čtu dál. Díky moc, kluci a dámy. Velké zklamání, ale realita. Dvojtečka. Podraz a cenzura od našeho vydavatelství Suprafon, stejně jako kdysi, zažil George Michael se Sony Music. Iva Millerová, ředitelka. Michal Máka, kreativní producent, jsou tady označeni, což to budou asi autoři toho podrazu. Smutný pohled na celou věc, píše pan Ondráček. Nechápu, proč se hrdí bojovníci, bojovníci v úvozovkách, nečekaně připosrali, asi tady patří, a nechtěli si nás pozvat na férovou debatu do svých médií. Aspoň máme jasno, kdo jsou vlastně lepší lidi, v České republice. Já už jsem to v některých videích říkal, já ten termín lepší lidi. Já nevím, co to přesně znamená, takže to bych z toho vynechal. To je na samostatný video. Ale co je teď zajímavé, pan Odráček tady píše, takže postupně. Velký bojovník proti mistr Borešovi, Martin Veselovský a DVTV, to samé kolegyně Emma Smetana a to samé aktuálně CZ. Potom je tady zmíněna moje maličkost, Luboš Ksaver Veselý, náš bývalý kolega z Frekvence 1 a jeho XTV. Podotýkám je to lež jako věž, protože v XTV byli páni pokondři pozvaní na rozhovor, přišli, rozhovor proběhl, ale přičítám to tomu, že to pan kolega Ondráček jenom zapomněl. Takže se jmenuje ta nová deska Star Boys. Mm -hmm. Mm -hmm. Těžký pokondr. A je tam mimo jiné tedy kretén? Mm -hmm. Potrubí tam není. Tož... Potrubí tam no, není. není. No, jsou tam ty... Já vím. Jsou tam nové písničky. Mm -hmm. A jestliže od těch ostatních médiích je... Ostatních médií je uvíklý tomu, že v okamžiku, kdy mu výdenová nová písnička, tak všichni mají povinnost ho pozvat na rozhovor, tak XTV určitě ne. Nevím, jak tady... Jak to je s ostatními kolegy. Co mě... Docela mrzí, že, že, je tady, že jsou tady zmíněni kolegové z našeho mediálního domu Lagarder, Honí Brk, Honí Brk, Leo Mareš, Libor Bouček, Patrik Jezucký a dnes už bývalý prezident Lagarder Michel Fleischmann. Dlouze jsem přemýšlel, jestli to, co řeknu teď, v tomto videu zmiňovat, anebo ne, ale já to řeknu. Jestliže by měli pánové z těžkého pokondru někomu za něco hodně poděkovat a do konce života o něm mluvit hezky, pak je to Michel Fleischmann. No, ani Lubka Ponížilová, což je kolegyně z frekvence jedna, tak to prostě je. Cenzura a zákaz je hlavně strach o svůj biznis a korita. Pokud jsem já a XTV a někteří kolegové z Frekvence 1 z Evropy 2 byli jsme zavlečeni do této party, tak já bych tady strašně rád řekl, že na můj biznis a na moje korito opravdu těžký pokondr a pan Ondráček má vliv nula. Úplně čistá No a teď je tady radiožurnal naše bývalá kolegyně Lucie Výborná, náš bývalý kolega Petr Král, ani Jiří Chum, ani Vladimír Kroc, ti to všichni si dovolili nepozvat pánové, pány z Těžkého Pokondra na rozhovor. Představte si tu upovážlivost, představte si tu drzost, jak je to možné. Také náš nejkolega, kamarád, když ještě pracoval v Popron Music a chtěl po nás vždy pomoct v Bonton Rádiu, Martin Hrdinka, Miloš Skalka, ani Janek Kroupa, můj bývalý sportovní kolega z Míchov Smíchov, rugby, ale hlavně investigativní novinář. No a teď si to tady vyřizuje s českou televizí Jakub Železný. U nás byl na rozhovoru dokonce dvakrát, píše pan Ondráček na svém Facebooku, a celý štáb zpravodajství české televize, ale tam už loni zakázal jeden šmejt pustit klip Kretén, Tady se ještě vracíme v čase, v pořadu sama doma, a chudák naše kamarádka a dramaturgině pořadu, z toho měla chudinka problém s pokondry. Ale pozor, a teď tady už to dosahuje vrcholu, ale ani náš další kamarád Karel Šíp, i Karel Šíp si dovolil nepozvat pokondry na férový rozhovor. A je mi trošku líto, pane generální řediteli Petr Dvořák, tady označen, generální ředitel České televize. Ani náš velký kamarád a také kolega Jan Kraus do své show, nepozval těžký pokonder, pane Krausy, to je drzost, a tam už přišel podle pana Ondráčka jasný zákaz od dramaturgyně Simony Matáskové. Televize Prima, nikdo nic. Televize Nova, Ray Quaranteng, si pozval M mistra Bureše, nefinancuje pan Andy TV Nova. Tady už to v této fázi, celý ten příspěvek, myslím, jeví známky lehce nemocného člověka, ale musíme to brát vážně. No a dál tady stojí psáno, kdyby zavolal Jaromír Soukup z TV Hovno Barandov, tak by jsme tam nešli, jak se teď hodně často říká, nikdy. Takže nejenom to, že si někteří dovolili nepozvat pokondry na rozhovor, ale ono to jde ještě o krok dál. I ti, kteří by náhodou někdy v budoucnu, tak bychom tam nešli. No a teď zlatá tečka, prosím, nejsklamání. Nejsklamání. Kdo sklamal těžký pokondry úplně nejvíc? Televize Seznam, Seznam, CZ, Josef Klíma, také investigativní novinář a kamarád. A taky moje dnes už bývalá kamarádka Petra Krajčinovič. No. A to jsme si celkem psali a volali, tady píše pan Ondráček i dnes CZ chápeme, tam tomu velí náš bývalý pracovní partner Jaroslav Plesl. A také Blesk CZ, Luboš Procházka, což je redaktor Blesku, prostě nikdo z velkých nefér bojovníků. Řekl bych, že v tomto příspěvku facebookovém musím říct Roman Ondráček, ale fakticky je to tak, že těžký pokondr si to vyříkal s celým mediálním světem. Já to ani nebudu celé číst, to bychom tady byli hrozně dlouho. Kdy se Roman Ondráček pouští do svého letitého partáka, Miloše Pokorného. Ten si raději údajně zrušil svůj účet na Facebooku, protože do dnešního dne tam neuměl vložit samostatný příspěvek a vůbec ho Facebook nebaví. A ani sám, bez mé prozby, nikdy spontánně nezdílel žádný příspěvek těžkej pokondr. No, pak jsou tady takové nějaké rodinný věci, v kterých ani, v kterým vlastně rozumí jenom ti dva pánové. Pan Ondráček tady píše o partnerce svého kolegy, což mě přijde už hodně nepříjemný. No a pak je tady asi závěr, který musel přijít. Takže těžký pokondr bude v této sestavě raketáci Live Band a Roman Ondráček a Miloš Pokorný už jen dva roky. Tedy do 12. měsíce roku 2020 a pak se uvidí, co bude dál. A pak je tady věta, z které mě mrazí a kvůli které vlastně toto video vzniklo. A myslím, že to musí být těžký okamžik v životě lidským, že někdo sedne k počítači a něco takového napíše. A ta věta zní, nicméně s Milošem už ne. A což je samozřejmě jasný, jasný sdělení, že těžký pokondr končí. K mé velké nelibosti, protože mně se to líbí, mně se líbí i ten styl moderování, když ještě moderovali jako Miloš Roman a ne jako uh, agitátoři proti Zemanovi a proti Babišovi. Myslím, že to je škoda. Jednu věc je potřeba v závěru říct. Ten těžký a tuhý politický boj, Proti Andrej Babišovi a proti Miloši Zemanovi, při nejmenším Roman Ondráček z těžkého pokondru teda vedl důsledně. A to je třeba ocenit. Proto jsme se rozhodli, že cenu Jiřiny Švorcové za rok 2018 za umělecký přínos na poli politické propagandy získává Roman Ondráček. Pane kolego, velká gratulace. To bylo pro dnešek všechno, přátelé. Dejte si odběr na Xaver Live. Těšte se na další video a pamatujte si, že pravda a láska vyděsí. Mějte se hezky.